Děkujeme. U někoho jsem to tady viděl, tak jsem to objednal. Tvé oblíbené. Nech to. Ukaž. Nikdy ses to nenaučil. A ty neumíš vařit. Fakt, co se stalo? Pořád ještě vaříš uhlí, ne? Džengizi, podal bys mi talíř? Posledně jsem ho dělala a docela se povedlo. Aha, a proč jsem já dostával k jídlu syrový kuře? Říkal jsi přece, že to vypadá skvěle a že jsem super kuchařka. Ne. Já myslím to první, co jsi dělala. To si taky s chutí snědl. Určitě. První výročí naší svatby. Jan byl ještě malá kulička. Než jsem ho uspala a vrátila se, snědl si půlku kuřete. No, a jak mi pak bylo špatně. Museli jsme do nemocnice. No, ještě se tomu směje. Ty jsi mě tím kuřetem otrávila. Proděravil se mi žaludek. Co pak si musel sníst půlku kuřete? No, říkala si, že si ho udělala pro mě. Ale neřekla jsem, abys snědl celý kuře. Ano. Snědl bych i jed. Chlapče, hochu, synku, kterýte si? Hajdar, ještě neznám ani vaše jména. Hajdare, povídám, že nemluvil. Nemluvil, ruce jsem měl na cucky a on nepromluvil. Co máte dělat? To se ptáš ty? Paráda, skvělý. Já ti asi sakra vystřelím ten tvůj neexistující mozek z hlavy. Musíte ho sledovat. To je tak těžký pochopit, ty vole. To máš v té hlavě piliny místo mozku, nebo co? Jo. No. Dobře, tak mi zavolejte. Co to mám za lidi? To tam není aspoň jeden chytrej? To pracuju s kompletníma idiotama, nebo co? No, jasně, a tobě tohle dřív neříkali. Tak promiň, nezlob se. Ne, to nevadí. Mám čistý svědomí. Udělal jsem správnou věc. Tak jo. Dal jsem mu dům, auto, práci, všechno. To stačí. Je to správný. Jasně. Jsi můj nejlepší přítel. Seš moje žena, nosíš moje dítě a já tě zbožňuju. Co? Kdybys nedodržela slovo, co bych dělal? Nemám blbej pocit. Jo, proč bys měl? Říkám nejlepší přítel. Ale je to tak dobře? Je to dobře? Podělal to a já ho nechal jít. Je to dobře, je nemocnej. Nechceš mu zavolat? Měl bych. Tak jo, rozhodl ses. Říkáš, že už spolu nemůžete pracovat, že jde o princip. Ale co jsi teď říkal? Je to tvůj nejlepší kámoš. Vy jste jednoduše kleštič a tefo. Stýská se ti. Děláš si o něj starosti. Tak mu mám zavolat? A co mám dělat? Co mu mám vlastně říct? Haló, kdo je to? Osman? Který? Ten medvěd? Mluv. No držte ho, tam už jedu. Dobře. Jsou muži připraveni? Jsou to ti nejlepší na trhu? Řekli jste jméno? Řekli jste, že to chcete mu z Kodžáolu?
Výborně. Tady? Tady. Vážně? Tefiku, kde jsi? Jsem teď v krámě. Přestěhoval jsem se. Co děláš ty? Mluvil jsem se Šebnem. Tefiku, kde jsi, tak mi to řekni. Dám všechno do pořádku. Kde jsi, uděláme to společně. Znovu už ti to nezbaštím. Tefiku, ty se necháš zabít a Šebnem bude vdova. Takhle to vážně chceš? Už vás nebudu poslouchat. Jsem snad tvůj kamarád. Nejsi! Nejste! Ani jeden z vás! Šebnej, víte, jak se co dělá, že máte načtený knížky. Vždycky víte všechno nejlíp. Mám ti něco říct. Vy nevíte vůbec nic. Tefo, kde jsi, brácho? Nesnaž se. Já to vyřídím podle svého. Nech mě, dám to do pořádku. Stejně nikoho poslouchat nebudu. Nikoho z vás poslouchat nebudu. Tak aspoň poslouchejte mě. Je jasný. Nebo se mám vypařit a udělat to sám? Dobře, Tefo. Dobře. Poslouchám. Rozumíš? Uvidíš, jak to udělám po svém. Uvidíš, jak se k vám zase vrátím. Zase mě vezmete mezi sebe. Uvidíš, jak to udělám podle svého. A jak zase hned budeme kamarádi. Tak jo, bracho. Ať je po tvém. Jak jsi to tady našel? Nikdy nezapomínám cestu. A jsi dobrý. Počkej tady a nevycházej ven. Thank you.
Tak tohle bylo za tebe, Tefo. Kam zmizely ty auta? Temuzi! Ty ses tady taky ukázal? Jako dáreček? To je ale krásný den, to ti teda povím. Ali Abi! Ali, nevylejzej! Tefo, tohle chlapa miluju. Pokaždý, když se ten chlap vydá někomu pomoct, někdo kvůli němu umře. Ali, nevylezej, není sám. Nemáš moc času. Kenane. Zrovna jsem na tebe taky myslel. Jak se vede? Nech si ty starostlivý řeči. Prostě ti volám. A ty uděláš, co jsem říkal. Zítra žádný rozvod nebude. Proč? Ty to zastavíš. A proč bych to dělal? Když to neuděláš, udělám něco já. Vyzvoním, co vím. Policie, tisku. Připravil jsem takový CDčko, mám ho v ruce. Pak se ale spálíš i ty. Udělali jsme to společně. To je mi ukradený. Když to bude třeba, půjdu do kriminálu. Nech Ejšan být. Ejšan se s tebou rozvede, když půjdeš sedět. Znáš jí přece líp než já, přemýšlej. Kenane. Mluvím pravdu, Džengizi. Nemáš v ruce vůbec nic. Co chceš? Udělám to. Neber mi Ejšan, vem si cokoliv. Co pak Ejšan něco jiného nahradí? Ty to dokážeš? Chtěj něco jinýho, jsem užitečnej. Jo, to jsi. A ještě budeš. Udělám trojnásobek toho, co doteď. Udělám ty nejhorší, nejpodlejší věci, ale nech mi něco. Nějaká zadní vrátka, něco. To nejde, nejde, Kenane, já ti Ejšan nedám. Se mnou to nemá co dělat. Stejně byste se rozvedli. Jak to, že to... S tebou nemá co dělat. Ukrad si mi před očima, ty oslavy, dárečky. Sebral si mi před očima, ty zatracenej parchante. Uklidni se, Džengizi. Kdybych nevěděl, co cítíš, nebyl bys po těchhle řečech už na světě. Takhle to pro tebe bude lepší, než být s někým, kdo tě nemiluje. Věř mi. Ona mě miluje. Vím, že tě to strašně bolí. Neříká to, ale miluje mě. Vím, že jsi zoufalý. Je to moje žena. Vím, že se jí nechceš vzdát. To nechci. Pořád si chováš naději. Víš, že se to nestane. Říkáš si třeba jednou. Miluje... Nemiluje tě, Džengizi.
A nebude, smír se s tím. Léta se sám mučil, smír se s tím. Ať už to skončí. Ne, ne. Ta naděje nepohasíná, viď? Je mi tě líto. Je konec, chlapče. Zapomeň na ní. Nemůžu. Já nemůžu, copak ty nechápeš, jak moc jí. Ona to ví. Ona ví, jak já tě zapřísahám. Nech moji ženu být. Vem si peníze, majetek, práci, ale Ejšan mi nech. Je to moje žena. Moje láska. Já ji miluju. Moc. Na kolenou tě prosím, Kenane. Nech mi Ejšan. Kenane. Nevycházej! Buď ticha, Tefo! Mlč, mlč! Já to udělal, abych tě chránil! To jsi to podělal! Máš barák, auto! Proč ses sakra neposadil na zadek tam, kde jsi byl? Ale já to chtěl přece napravit! To se povedlo! Odrovnal si nás oba! Nevylejzej, Ali! Po mně chtěli sejmout tebe! Chtěl jsem tě chránit! Zastavit je! Zabil si nás, Tefo! Oba si nás zabil. Chtěli tě dostat samotnýho, Ali. Nevěděl jsem, kde byli Temuzovi lidi. No, tak to je dobře, teď už to víš. Krucinál, Tefo! Kruci, proč jsi sem musel sám? Proč? Ali, zjistil jsem, kde má Temuz skrýš. Sám, úplně sám. Já jsem to našel a chtěl jsem najít i skrýš jeho lidí, protože to oni tě chtěli zabít. Čas vypršel. Ali, už vylez. Zvedni hlavu. Chci jenom tebe. Tefik může jít. Nevylejzej, Ali! Tefo! Mluv, brácho! Postarej se o mýho úrazce! Ali, nevylejzej, počkej chvíli, nevylejzej! Žádná pomsta, jasný? Jdi a žij si svůj život! Temuzi! Zatracenej Temuzi! Vylejzám! Tak buď chlap! Dodrž slovo! Ale to chceš umřít kvůli mně? To teda sakra umřu! Co jinýho? Ty seš Tefo! Když umřeš ty, tak proč mám žít já? Ale! Chtěli tě zabít, Aliáby. I kdybych přemohl Temuze, jeho muži by tě stejně zabili. Udělal jsem ze sebe návnadu. Ach, kruci. Přemluvil jsem i Ezela. A oni mě sledovali. Ezeli? Ne. Tentokrát to nebyl Ezel. Ale Tefo. Já to byl. Hm.
Temuzi? Prý jsi tentokrát sehnal těžký váhy. Všichni zařvali. A teď už tvoje jméno nemá žádnou cenu. Už s tebou nikdo dělat nebude. Už ti nikdo nikdy nedá žádnou práci. A kdo uslyší tvoje jméno, ten od tebe uteče. Horší, než kdybys umřel. Chucky? Tefiku? Tefiku? Mami. Přinesla jsem ti jídlo. Pojď, mami, posaď se. Chlapče, synáčku, štěstíčko moje. Mami, už můžu jít domů. Nemrzneš tady. Je tu zima. Proč nejdeš k kamarádům? Vždyť se na tebe pořád ptají. Šel jsem za strýcem, aby promluvil s otcem. Řekl, nejdřív se pochlap a pak můžeš přijít. Řekl mi, že jsem jak ženská. Ale ne, chlapče, ne. Ty jsi přece maminčin hrdina. Maminčinu štěstíčku. Každej se na mě dívá, jako bych snad provedl něco špatného. Já se chci vrátit domů. Mami, já se chci už vrátit domů. Chci domů. Halo, Ezeli. Ano, Tefiku. No já... Vypařil jsem se, hledal jsem totiž toho kluka, Chuckyho. Temuzovo dítě? Toho? To je on, jo. Nikde není, asi ho vzal sebou. Zničí tomu klukovi život, nezachránil jsem ho. To není tak jistý, Tefo. Že ne, možná ho ještě zachráním. Třeba bude jako já. A co ten... No, Ali...
Nebyl potom moc naštvaný? Nevím, neviděl jsem ho. Já s ním taky nemluvil, nezvedá telefon. Asi se z toho ještě nevzpamatoval. No, to nevadí. Ale vyřídil jsem to, jak jsem řekl, že jo? Jo, Tefiku. Ale byla to fuška, co? To máš pravdu. A jak to uděláme? No, jak to uděláme? Tak jo, Tefiku, měj se. Tak jo. Necháme to na potom. Pozdravuj Aliho. Měl jsem hlad. Ty můj malý Čaky. Ty mizero. Džengis a Eishan Atajovi. Obrátili jste se na soud s žádostí o rozvod. Prohlásili jste, že nebudete na majetek jeden druhého vznášet žádné nároky. Ano, pane soudce. A dohodli jste se, že opatrovnictví vašeho společného dítěte, Džana Ataje, připadne žalobkyni Eishan Atajové s tím, že žalovaný Džengis Ataj bude syna vídat o víkendech. Ano, pane. Ať mluví pan Ataj. Pane Ataji, mluvte i vy. Uvedl jste, že vaše manželství je nenávratně rozvráceno. Opravdu? Je to vámi podepsané prohlášení. Pak je to pravda. Chcete se rozvést, i když máte dítě? Ano. Vaše láska a respekt jsou pryč. Ano? Ano. Už nejsme rodina, pane soudce. Jsou-li obě strany ve svém prohlášení za jedno, pak bude tento manželský pár na základě dokumentů, jež soudu předložil... Moment, moment. My nejsme rodina. Já v životě miloval jenom tebe, Eishan. Podvedla si mě. Podrazila. Zradila. A stejně jsem tě miloval. Vychoval jsem s tebou dítě. Houpal jsem ho v náručí. Přikrýval ho peřinkou, vozil do školy. Jak to, že nejsme rodina? Podnikali jsme spolu. Založili si domov, společný život. A stejně, nejsem tvoje rodina. Nikdo, kdo má trochu hrdosti, by se ti ani nepodíval do tváře. A já se pořád nemůžu vynadívat. Eishan, nikdy jsem neměl rodinu. Považoval jsem za svou rodinu tebe. Nemusíš mě milovat, ani nebudeš. Ale jsem tvoje rodina. Aspoň tohle. Já jsem tvoje rodina. Smyslem tohoto řízení není ukončit manželství, ale pokud možno zachovat jeho trvání. Pane Ataji, chcete se rozvést nebo nechcete? Nechci se rozvést. Za těchto okolností odkládám řízení na další... To ne!
Toto manželství už nemůže pokračovat. Máte nějaký pádný důvod? Nezlob se, Džengizi. Vzala jsem si odpůrce z donucení, aby moje dítě nebylo nemanželské. Nikdy jsem ho nemilovala. Džan je dítě někoho jiného. Pokud dovolíte, mohu vám předložit důkazy. Ejšan. Ve složce jsou výsledky testu DNA. Doklady o exekuci, soupis věcí, které prohrál v kartách, jména svědků toho, jak mě urážel a použil vůči mě násilí před lidmi na letišti, faktury za šperky, které minulý rok koupil milence, veškeré dokumenty dokazující, že naše manželství nemůže pokračovat. Ejšan. Věděla jsem, že se mě nikdy nevzdáš, Džengizi. Promiň. Vyhlašuji půl hodiny přestávku na prozkoumání.
co mi ještě zbývá. Kde sakra vězí? Proč nejde? Co s ním je? Nevím, jestli je na to teď vhodná chvíle, ale Ezeli, řekni tomu Kriplovi, ať je ráno v práci, jasný? Jo, řeknu mu to. A nebude lepší, když mu to řekneš ty? Proč? Protože tebe má radši než nás všechny. Jako ženský žádný chlap mluvit neumí. Já teda rozhodně ne. My jeden druhýho známe. Není třeba slov. Co se směješ? Popel na hlavu, klešti, čtyři Popel ali. Na hlavu. Tefo, vítej mezi nás, kleštič. Tak dělej, jdeme. Hotovo. Měl jsi pravdu. Je mi líp. To ne! To ne! To nejde! Tohle ne! To ne! Jsme tady! Jsme tady, Tefo! Jsme tady! Neodešli jsme! Aby! Jdi! Žádný dítě, ale vrah! Ale prosím tě, nedělej to! Sesty! Ale já by... Zmačknu to, když neuneš, zastřelím sebe! Ale já by... Budeš mít dítě, tak mysli aspoň na něj. Na svého syna mysli, ale já by, nedělej to, nedělej to! Střel! Dítě nech být, zastřel sebe! Všebnem! To ty za to můžeš!
To dítě za nic nemůže, je to tvoje vina. Všemnem mlč. Může za to přece on, protože si ho vyhodil, protože si ho už nechtěl. Tefika nezabilo to dítě, to ty si ho zabil, ty si ho zabil. Tefu. Tefu. Jistě, pane, jsou tady. Ať jdou dál. Ali by neměl mít problémy, prokurátor ovšem ví. Ale radši to ještě jednou spolu projděte. Pane, to dítě je sirotek. Tefik ho viděl venku. A tak si ho vzal k sobě. On pak našel jeho zbraň v zásuvce. Hrál si s ní a pak vystřelila. Vy jste byl u toho, viděl jste to? A vy? Taky jste to viděl? Viděl. Byla to nehoda. Nechte ho ještě. Ještě chvíli. Ezeli, ať ho nechají. Ještě 5 minut, prosím tě. Šepnem. Ještě není připravený, Ezeli. Šepnem tak. Ještě 5 minut, prosím. A nejsem připravená ani já. Ještě 5 minut, prosím. Tefo. Tak dobře, dobře, dobře. Zbohem. Bohem, Tefiku. Omlouvám se. Mám špatnou zprávu. Tefik Zaim měl dnes ráno nehodu a zemřel. Ano, pohřeb je zítra. Děkuji. Upřímnou soustrast. To jsou všechny věci, co tu měl. Prosím, v noci trochu tišeji, Tefiku. Ajfer ze Zuhra.
Bohužel nejsem doma. Po pípnutí zanechte vzkaz. Paní Eifer, tady Ezel Bayraktar, od souseda pod... Hodně důležité, bídníci strana 15, nerozumím zeptat se Ezela. Jsem přítel Tefika. Tefik. Tefika jsme ztratili. Zemřel. Neptej se, bude tě mít za blba, zeptej se Azad. Před Ezelem se vytahuj, nezapomeň. Ali? Už nás tu nesmíš nechávat. Jestli odejdeš, zabiju tě, hlupáku. Ali? Ali? Nic mi není. Pojď a posaď se. Co se stalo? Ne, to nic není. Pojď, posaď se tady. Nic. To nic. Jenom chci synovi něco říct. Jen si tak povídáme. Povídáme si. Ali, prosím tě, řekni mi, co ti je? Jen si s ním chci popovídat jako s chlapem. Ano? Synu, řeknu ti jednu moc důležitou věc. Povím ti, jak jsme vlastně přišli k tvému jménu. Chci uveřejnit nekrolog. Ano, můžete si psát. Tefik Zaim. Z. Jako Zuzana. Adam. Irena. Marie. Oznamujeme, že manžel Šebnem Zajímavé. Uprostřed války jsme.
Tolko? Jsme 2-1 napřed. Ali bude dost smutný. Ali teď určitě dost zuří. Brzy na nás zaútočí. Návnada jsme my? Ne, Temuzin. Je jiná. Ještě větší než my. Kdo? Ale ještě tady není. Něco mi říká, že co nevidět dorazí. Kam to jdeme? Na hřbitov pro chudé. Pohřbíte ho tam? Ani náhrobní kámen nemůže mít. Většina hrobů leží na sobě. Co to je za místo? Když se k tělu nikdo nehlásí, pohřbí je tady. Tefikova sestra leží právě tady. Lidé jsou tak krutí. To místo si vybrala ty? Dozvěděla jsem se to od rodiny. Tefik si přála ležet vedle své sestry. To je dobře. Nic nevlastnil, nic. Neměl absolutně nic. Ušetřil nějaké peníze. Víš, kam je dával? Kam? Do prasátka. V prasátku měl 30 000. Nikoho neměl. Kromě nás nikoho neměl. To se mýlíš. A nyní se všichni pomodlíme. Vidíš, vůbec nebyl sám. Tolik lidí mělo Tefika rádo. Nebyl to on. Osamělá jsem teď já. To není pravda. Já nikoho nemám. Měla jsem Tefika. Ale teď nemám nikoho. My jsme s tebou. Jsme u tebe. Počkat. Počkat. Co to sakra je? Ale co je? Kdo to sem dal? Kdo to byl? Přiznejte se! Tak kdo říkám? Kdo z vás? Už jdu! Už jdu na tebe, Ezeli. Generale! Krucifix, teď už toho mám Ali dost! Aliabi! Máde? Dobře, tak já počkám, ale dělej. Báde! Počkej na mě, Báde. Přijmi soustrast. Počkej chvilku. Musím naspět do školy. Jak ti je? Už víš, proč jsem to ukončil. Mhm. Ne, že bych zapomněl. Ale vidíš, co se tu děje. Chtěl jsem tě toho ušetřit. Dobře, pochopila jsem to. Potom není třeba nic vysvětlovat. Je. Chci ti něco vysvětlit. Nezapomněl jsem. Cítím k tobě stále to samé. Ale ublížil jsem ti.
až bude ta špína pryč. Pokud budu někde kolem. Pokud budeš žít. Když budu žít. Až všechno skončí. V srdci budu mít jen tebe. Nečekej na mě. Ano. Chci, abys to věděla. V mém srdci si pořád. Jinak mi všichni odešli. Rodina. Ramis. Tefik. Ejšan. Už všichni. Až tohle skončí, když to přežiju, jednou si tě najdu. Bade, jsi v pořádku? Neboj se, už jdu. Nepřišla jsem za tebou. Ale za Tefou. Byl to můj kamarád. A? Nevím, jestli jsem ti dala nějaké znamení, ale já nečekám na tebe, Ezeli. Mám totiž svůj život. A ten pokračuje. Já vím. Určitě máš pocit, že dáváš věci dohromady. Ale já nebudu čekat někde v koutě, až a jestli vůbec si srovnáš život. A až to skončí, když budeš ještě naživu, nehledej mě. Není už co hledat. Bade. Ty jsi na mě nezapomněl. Já na tebe jo. Ezeli. Já ji odvezu domů. Vy se radši neukazujte, asi se na vás... Zlobí. Řeknu to Alimu, kde je? Tady. Řekl, že počká. Jako kde? Vidíš, že tady nikde není. Neboj, podívají se po něm. Kdo se po něm podívá? Žádného muže nemáš. Otec není, Tefo taky ne. Už ti zbyl jenom Ali. Už ti zbyl jen Ali, Ezeli. To mi vyčítáš. Šla jsem za nimi, zastavil jsi mě. Řekl, že čeká Azad, tak už mě nezdržuj. Teď je řada na něm. Zabili všechny, teď chtějí odstranit i jeho. Nic se mu nestane, budu s ním. Nebyl jsi i s ostatními, když je zabili. Kdybych byla na místě Šebnem, tak bych se taky zlobila. Nechci to ale zažít, prosím. Ali ho nesmí zabít. Nedovol to, prosím, ať se mu nic nestane.